Vea. Sí, vamos. No to si máš kurník, no tak to je ale úlet, jako kámo. Ale já to mám ty, retra, dáš se na to retra. Ty jsou dobrý, jak svině. Jo. Ale pohodě, u nás nejde. Pojď. Dobrý, dobrý asi. Tak jdem. Jo. Ale pojďte, ale. A prej, že to začne teďka. Krásnej zemí. Traktor jsme nestihli. Dobře slajdík, ty vole.
Ty vole. Dobrej to. Dáme to ešte jednou. Jo. Jo. Tak jo. Dáme to dál. To je fakt punk, no.